míč nepustil Gvardiol. A naopak. Umění může ukázat Doku. Znovu. Skvěle Doku. Se mu hraje náramně dobře. Doku. No je to těžké dělat kličku ze stoje, ale přesto to Doku proti Alexandrovi zvládl. Tak vždycky v souboji byl úspěšnější před kličkou. Znovu byl Doku. Tentokrát udělal to Dokosela výtečně. Doku. Opět centr levou, lehký branek. Výborně to udělal Doku v náběhu dovnitř do pokutového území. Až k centru se... Doku. Doku. Доку. Крутит, вертит Трента. Доку. Как правый защитник Доку. Джереми Доку. А там и трендные касания. Доку полез вперед. Против Трента. Сильный прострел, начали подряд. Доку опять расправился. Тут, как вы понимаете, критиковать не за что. Да, третий. В середине поля 20-й будет, видимо, этот показатель расти в поле 4 ничьих.